Tak, vítejte u dnešního videa. A dneska bych vám chtěla ukázat tajné místnosti tady v Brookhavenu. A asi bych první začala v nemocnici, protože tam je docela dobrá tajná místnost. Ale zná ji hodně lidí, ale jako pobíhá tady nějaká divná holka, no. Ale je docela dobrá. No, tak tady je nahoře, takhle vlevo. Mně se tam většinou nedá dostat. No, tak já vám asi ukážu druhý vchod, tady když to obejdete, protože mi to moc nešlo tam vyskočit. Takže tady když to obejdete a skočíte na tu žlutou tyčku a vejdete takhle do toho okna, tak tady je tajná místnost. Za mě je docela strašidelná trošku a dost divná. A tady, když zmáčknete tohle, tak se vám tam ukáže plamínek, což nevím proč. Ale je to dost děsivý, tady máme i zombíka. No, to je asi všechno z téhle místnosti. A jdeme asi na další. Jo, a ona je vlastně ještě v rentgenu, tajná místnost. Ta teď, nevím, kde je rentgen. Jo, tady. Teď, když skočíte za tu lebku a vejdete tam, tak tady je takhle tajná místnostka, malinká. A tady je i něco napsaného, to nevím co. A to je asi všechno z této místnosti, tak půjdeme zpátky. A v nemocnici už asi nic není. Když tak vám to natočím v druhém díle. A teď vám ukážu tajnou místnost v policii. To zná hodně lidí. Když půjdete tady do cely, tak tady nahoře je šachta. Teď se mi tam nejde dostat. Jo. A tady se dá projít někde. Někde tady. Jo. A tady, když takhle prostě půjdete nějak, tak se za chvilku dostanete do této tajné místnosti. A tady je dokonce i skrytá karta za touhle skřínkou. A to je do další tajné místnosti takový, nebo není tajná, ale jako prostě do další takové místnosti. Tady někudy zase vyjdete. Jo, a tady půjdete zase ven. A teď bych vám asi ukázala tajnou místnost ve škole. Ta je za mě dobrá, líbí se mi. A to je, když půjdete tady k divadlu, takovýmu, no, a vejdete sem, tak tady je další taková skrytá místnostka a to se mi líbí. Je to tady u tohohle divadýlka vpravo a to se mi líbí hodně. Teď se mi moc nelíbí ten nový update skřínky v té škole. Je takovej už jiný trošku, no. A teď bych vám asi ukázala skrytou místnost v Madison Lake. To je u té lodi. A ta je jako docela dobrá, ale dá se snadno najít. Tady v Madison Lake, no. A když půjdete takhle na tu loď a půjdete semka dolů do tohohle pokoje a do těchto dveří, tak v téhle sprše, když projdete, tak je skrytá místnost, tady jsou peníze, truhly, nebo ne truhly, ale prostě bouchačky, náboje, cihly. No, tahle je taky docela dobrá. A tady vím, že v této lodi je ještě další skrytá místnost, ale teď si nepamatuju, kudy se tam vlezlo, ale vím, že tu skrytá místnost ještě je. Tady, ne, tady se to projde.
Tak to vám když tak ukážu v druhém díle. A teď vám ukážu další skrytou místnost, kterou mám ráda hodně. A to je takhle tady, když projdete na tohle parkoviště a projdete tudy, tak tady se vám otevře další skrytá místnost. Je to teda na tomhle parkovišti před školou. Takže projdete, tady se vám to otevře. A tady je teda taková místnostka. Ale když půjdete sem k tomuhle světlu a zmáčknete na něj, na to světlo, když zmáčknete, tak takhle se vám otevře poklop, můžete jít dovnitř. A tady je taková dobrá skrytá místnost, která už je víc skrytá než tamta. Tady se zase zmáčknete, že jo, tlačítko a půjdete. A tady, když vy ještě projdete, tak tady to je klasika. Půjdete takhle nahoru a jste u trezoru. No, teď přemýšlím nad tím, že nemám skoro žádný peníze. No. Ale možná si pár vezmu. Jsem všechny peníze utratila za Game Passy. No jo. No, je docela dost. Tak, děkuji moc, nashledanou. Tak, tady jsem si teda vzala pár peněz, to neřešte. A když tady teda projdete, takže když tady projdete, tak zase půjdete zpátky. No, že tady se někde dá proskočit, a nevím teď kudy. Myslím, že to je možná na druhé straně, teď nevím. Kde to je? Jo, tady. Když teda projdete a půjdete rovně, tak tady vyplavete v bazéně. To jsem vám taky chtěla ukázat. Že tady takhle, v tom bazéně, tak poplavete dolů a tady zase můžete jít taky do té banky, takže to má 2 vchody. A to je možná všechno, co bych vám chtěla ukázat, ale ještě vlastně je jedna. Teď si uklidím ty peníze asi. No, ještě si chvilku nechám. No, ještě tady u benzínky. A to je docela dobrá, to je hodně skrytá. A tady vedle té benzínky, když projdete, tak se vám tady otevře další skrytá místnost. Ta vypadá teda takhle, to je od Agenci taky, ono je hodně skrytých míst od Agenci. Tady když si to zapnete, tak tady to šedivý, to se dá otevřít. Když na to teda zmačnete, tak ono se to otevře. Já vám to teda ukážu. Tak, jo, ježiš, já na to omylem kliknu vždycky víckrát. No, takhle se vám to otevře. A když teda to vypnu, tak tady se mi vyplo světýlko. A když to zase zapnu, tak se mi zase rozsvítí. A to je takhle, že tím otevřete další skrytou místnost, kterou jsem zatím neotevřela, ale věřím si, že to otevřu a to vám ukážu taky v dalším díle, nebo v jiném. A to už asi bude všechno a těším se zase na další díl. A jako ostatní díly budou o tom prostě i s Game Passama už to bude, protože já jich mám hodně. Takže ty Game Passy budu hodně používat. A těším se. Tak, ahoj, zase v dalším díle.